Pánové, jdete do tanečních a nevíte, co na sebe? No stres, já vám poradím. Tedy pokud mě budete pozorně sledovat. poradíme tady základní věci a jak tomu přidám ještě něco navíc, abyste se nestratili v davu nudných prkených tanečníků jestli mi rozumíte. když scháníte informace co na sebe, tak všude se dočtete jenom starý ZT klasiky. A na všech tanečních školách píšou většinou pánové, černý nebo tmavý oblek, šedý, hnědý, to už je jedno. Bílou společenskou košili samozřejmě že s dlouhým rukávem, černý polobotky s podrážkou, která nebarví, protože to byste nám počmárali parkety a to nikdo nechce. K tomu černý pásek v barvě bot. Bílé ponožky nechte doma, nejste na tenise. Vemte si černý ponožky a aspoň pod kolena, ať vám nekouká chlupatý lejtko, až budete nervózně posedávat. K tomu nebo záleží, co se vám líbí a co vám sluší. Jo, a pokud máte problémy s pocením, tak bílí rukavičky. Tečka. A i tohle bylo dost obsáhlé oproti nějakým návodům starečních škol. A když tohle všechno dodržíte, tak vám možná dogmatičtí instruktoři neukousnou hlavu. Ale záleží na ročníku. Ještě vám tady od za mě až moc oslizlou radu od jednoho nejmenovaného výrobce obleků. A do komentářům pak napište, koho takovýhle žvásty vůbec můžou brát. Otázka v článku, kde jsem to čet, zněla takhle. V jakém obleku budu vypadat skvěle? To vidět každý asi. Odpověď. Tmavý oblek vám přidá nadůrazu a možnosti, což zvyšuje šanci na úspěch uslečen. Je potřeba vědět, že mladé slečny upřednostní o pár let starší mladíky, než jsou oni sami. Oblekům ze světlých látek se vyhněte a hlavně, kdybyste měli světlý oblek, může v tmavých oblecích vás bohou zastínit a vy nebudete vidět. A mají spousty dalších cool pouček z toho člověku až blivno. Ale samozřejmě tohle je čistě můj názor a každý to může být úplně jinak. Já kdybych se nebál, že si u nich koupíte oblek, tak vám hodím odkaz pod video, ať se taky zasmějete. Ale budu vás bránit, protože ty obleky od nich nejsou žádná hitparáda. No nic, jdem dál. Za prvé, na taneční si nezapomeňte s sebou notnou dávku sebedůvěry. Já nevím, jak jste se na taneční dostali, jestli vás tam natačili rodiče, nebo tam jdete z vlastní iniciativy, jestli vás zajímá tanec nebo cokoliv jiného. Ale určitě se nebojte a nemějte strach. Jděte tam s pocitem, že se tam jdete užít, že se jdete něco nového naučit, že tam jdete vyhrát a ty holky, to je benefit. Pokud ovšem už nemáte kouly na noze, pak to bude tanec vlky a nejspíš tam nebude Kevin Kostner. Nicméně, schlíplej tanečník, tanečník není tanečník, takže hlavu vzhůru a jde na to. OK, vezmeme to trošku vážně. A na tanečních opravdu něco vymýšlet. A pokud se budete držet toho prvního návodu, jsem říkal, tak chybu neuděláte. Osobně mi to přijde moc dogmatické, zastaralé. Nicméně je to dress code a něco na tom bude. Ale proč bychom dnes nemohli být o krok zase modernější? Na rovinu, pokud se obleknete podle tohoto tanečního diktátu, tak ztrácíte tu možnost být jedinečný, být trochu stylový, trošku jiný a více zajímavý. Když se nad tím vaším oblečením do tanečních trochu zamyslíte, zapřemýšlíte nad tím, nakombinujete to, tak budete král parketu. A je že jste jako slon v poměnkách. Toho slona berete trošku s rezervou, samozřejmě něco vás musí být, ale rozumíme si. Takže záleží jenom na vás, jestli tam chcete přijít jako šedá myš a odbít si to tam a konec, aby měla babička klidný spaní, a nebo si tam jdete užít, budete chtít zaujmout, anebo cokoliv jiného. Snad jenom jedna malá poznámka pro ty, kteří do tanečních nechtějí jít, nebo jsou na tomhle videu omylem, nebo jenom ze zvědavosti. Chlapi, běžte tam, ať taky něco umíte. Naučíte se pár dovedností, které se vám v životě nestratí. A je jedno, kolik vám je let. Na tanec není nikdy nikdo moc starý. Často se říká, a asi je to pravda, že oblek do tanečních je ten první oblek, který si pořídíte. A já zase říkám, že první oblek, který si pořídíte, by měl být navy blue, to ten tmavý modrý. Je to totiž to nejvíc univerzální oblečení, který můžete mít. A když vám někdo bude tvrdit, že ne, tak jim na mě dejte kontakt a já vám napíšu omluvenku. Opravdu ten tmavě modrý oblek využijete i při jiných příležitostech, ne jak ten černý jenom na poře, nebo do tanečních. Jak jste si všimli, doba se mění a dávno je pryč ta éra, kdy každý správný pán měl černý oblek na všechno to už je pryč, bohu dík, se to u nás začíná trošku probouzet, což je fajn. Jo a už jsem říkal, že do tanečních nic jiného než oblek nenosíme, žádné džíny, žádný kalhoty, žádné tepláky, mikiny, trička, polokošile, nic jinýho než oblek. Jelikož ty taneční jsou většinou večerní záležitost, tak ten oblek by měl být tmavě modrý, ne světle modrý. Světle obleky jsou na nošení pouze přes den. Pokud chcete, abyste v obleku vypadali co nejlíp, tak ten oblek vám musí bezpodmínečně sedět. A to všude. Pokud jste hubenější postavy, volte slim fit oblek, ať v tom nejste jako v pytli. Ale co týče velikosti obleku a to, jak by to mělo sedět, na to už jsem dřív dělal video. A to video je v popisku. Je tam o látkách, o střihách, a tak dále. Černé kožené polobotky budou ideální volbou. A pokud to budou Oxfordky s uzavřeným šněrováním, tak ještě lépe. Hnědé polobotky jsou určeny na nošení ve dne, takže na taneční ne. To samý pásek, ten by měl být v barvě vašich bot, takže černý kožený s decentní sponou. Chlapi, kupte si kožený pásek na ty srajdy z HMK za třistovky, které se vám rozpadnou po nějaký době, se vykašlete a kupte si pěkný kožený pásek. Navíc pěkný kožený opasek, který vydrží dlouhá léta, se dá pořídit už za 5 kilo. To je sranda, co? A s takovým páskem bude hned váš outfit vypadat mnohem lépe. Obecně platí, že je lepší utratit víc peněz za méně kvalitnějších věcí. Nepotřebujeme mít miliardy věcí, nejsme ženský, nemusíme kupat to všechno, co je ve slevě. Je to ve slevě pěkný, ale co na tom, když je to bazmek, který si na sebe vezmeme jednou, dvakrát, párkrát a pak leží ve skříni a nikdo to nenosí? Pásky postačí kvalitní, 2 tři, záleží na vás. Košile, jak jsem říkal, bílá je sázka na jistotu, je to klasika a tím nic neskazíte. Pokud chcete trošku experimentovat nebo si s tím pohrát, tak volte decentní, jednobarevnou pastelovou. Košily. Jen pozor, vyhněte se nějakým křiklavým barvám, zelená, oranžová, fialová, kdo ví jaká. A co se týče vzorů, tak to taky nepřehánějte a havajský košile taky nechte doma. Taky nezapomeňte, aby ta košile měla dlouhý rukáv a správně by vám měla koukat tady ze spoda tak centimetr až dva. Je to detail, který dotváří ten kompletní celý vzhled. Dále kravata a to zase záleží na vás. Jenom bych doporučil nepřehánět to s barvama. Žádné kýčové, svítivé barvy nechcem. Není to maškarní a vy nechcete vypadat jako clown. Takže může být Moje modrá, vínová, s nějakým lehkým vzorem, ale radši bych se vyhnul diagonálním pruhům, ať nejste jako v práci. Ale zase, čím jemnější a decentnější vzor, tím lepší. Nic přehnaného. Ďábel se skrývá v detailu. A ne v tom, že budete na celý sál řvát: Hele, mám neonovou kravatu, to jsem ale cool. To opravdu ne. A ke kravatě, pokud bude třeba vínová, tak můžete mít i vínové ponožky. Je to takový detail, který nebude vidět, ale jakmile si sednete nebo uděláte nějakou figuru, bude to vidět a to je právě ten detail. Nicméně můžete mít klasické ponožky v barvě vašeho obleku, tam aby modrý, černý a tak dále. Ale jak říkám, barevným ponožkám bych se nebránil. Samozřejmě to musíte mít promyšlený a trošku s něčím skombinovaný, aby ta barva na těch ponožkách s něčím na vašem outfitu ladila a nebylo tam jen tak střelený. Určitě bych volil radši jednobarevný než nějaký funky extra barevný. Kapesníček saka navíc je taky pěkný detail. Hlavně pozor, ať ho nemáte ve stejné barvě, jako je kravata, ze stejného materiálu. To se opravdu nenosí. Ovšem, všude se to dá u nás koupit, kde máte stejnou kravatu, stejný kapesníček, ale nekupujte to. Musí být všechno pěkně sladěné, ať to sedí. A pokud se budeme bavit o barevném skombinování, tak ne, že budete mít všechno v jedné barvě. Mějte třeba tři základní barvy a toho se držte. Mějte třeba modrý oblek, bílou košili, vínovou kravatu, vínové ponožky a k tomu třeba kapesníček dosaka. Ten může být vínovu, modrý, s nějakým zajímavým vzorem. A nebo také nemusí být vůbec. A na druhou stranu z toho nedějte lentilky. Tři barvy bohatě postačí. Na barevné kombinování oblečení mám taky zvlášť video, a se podívejte do popisku, je to tam. Také to určitě nepřejměte z doplňky. Nikdy méně znamená více, tak na to pozor. Určitě bych se vynul kombinaci, kdy máte motýlka, kapesníček do saka, barevné ponožky, ozdobu do klopy, k tomu kotelná rámku na ruce a tak dále. To už je moc a něco z toho určitě vynechte. A ponožky a motýlek to určitě nebude. Jako vhodný doplněk použijte hodinky. A ne žádný digitálky, ale klasický formální hodinky s koženým řemínkem. A ten řemínek by měl být zase plus minus v barvě vašich bod a vašeho pásku. Pokud jste zjišťovali, jak si uvázat kravatu nějak extra zajímavě, tak nějaké trinity uzle a podobné blbosti přenechte jiným borcům. Co je moc, to je moc. V zásadě máme tři možnosti. For in hand, Half Vincor a Full Vincor. Každý z těchto uzlů je jinak široký a hodí se k jinému límci na kravatě. A pokud nevíte, jak to umotat, tak zase v popisku jsou videa na všechno. Po celou dobu, co budeme tančit, bychom měli mít pevně utáhlou kravatu nebo motýlka, vždy zapnuté sako a spodní knoflík zůstává vždy rozepnutý. Tím je spojeno, z jakého materiálu ten váš oblek je. A pokud je to nějaká umělotina, polyester tak podobně, tak je to špatně a vy se v tom budete potit jako blázen, bude to nepříjemný a tak dále. Proto se podívejte zde dovnitř do kapsičky, je tam složení. Dále také velmi důležité, jak vám to oblečení sedí, jak je střiženo a jak se v tom cítíte. A jak vám má sedět oblek, kalhoty, košile, vlastně cokoliv, tak na to už jsem videa taky dělal. A jsou v popisku a pokud jste ještě neviděli, tak máte co dohánět. A co na sebe, než se dostaneme na taneční, venku bude určitě zima, takže jenom tak v sáčku to asi nehrozí. Proto to elegantní kabát jistí. K tomu můžete mít pěknou vlněnou šálu a jste v teple. Prosím vás, nějaká šustěnkovka s kapucí, ani omylem. Ještě jedna věc. Na všech tanečních školách píšou, že studenti by se měli obléct do tanečních oblek, kravatu, košily, polobotky, prostě komplet. Ale u dospěláckých tanečních už to tak horký není. Tam píšou, přijďte si klidně na hejsky, v nějakých kalhotách, v rozhalence, v košili, nic víc neřešte. Takže jako student jste v pohodě. Všichni tam budou v obleku, takže nekazíte partu. Ale co dospěláci? Člověk se hodí do gala a v ostatní tam budou být v teplákách, v tričku. To mi přijde šit tak asi, abyste nekazili partu, tak si sundáte sako, kravatu a neřešíte. Dneska to bylo trochu zúrta, ale pokud koukáte na má videa, tak většinu věcí už dávno víte a tohle bylo tam takový opáčko. Já se budu těšit u dalšího videa a zatím, nashledanou.